Zahrádku. V ní 5 kvítku na rádku, poté se mnou kamarádi, který máte kvítí rádi. První růža červená, aj rezeda zelená, rezeda nikdy nezvadne, z růže krása preca spadne. Další žlutý tulípa a zelený majeran. Mariánek nemá kráse a tulipán vůně zase. Ještě je tu jeden květ, ten premáhá všetkých 5. To je modrá fijavečka, na které je krása všecká. Krásně, Gájo, super.